Jedno české přísloví říká, že se dobří holubi vždy vrátí tam, kde se cítí skvěle. Víme, že je to pravda, protože hrdinové osvobození západních Čech a především Plzně se do jedné rodiny skutečně rádi vracejí. Příjezd veteránů netrpělivě očekávali, s láskou a pohostěností se jim věnovali. Velké skupině Američanů poskytují téměř 20 let veškerý servis. Z reportáže poznáte, že hosté, kteří tentokrát přijeli na kulaté 65. výročí osvobození, si v jednom domečku v Plzni připadají jako doma. Uvidíte, že se v malém městě v srdci Evropy neoficiálně jednou za rok potkávají američtí váleční veteráni, kteří se ve své vlasti nesetkávají nebo jen zcela výjimečně. Dýchne na vás i neformální a srdečný přístup, kterým se hostitelé snaží o opětovné návštěvy ze zámoří. Cílem reportáže je popularizovat západní Čechy jako stále krásnější destinaci. Nejen památné přijetí v roce 1945, ale i nyní napomáhá k tomu, aby se hosté z Ameriky každoročně vraceli. Věříme, že i důstojné oslavy 65. výročí osvobození Plzně pomohly Plzni vyhrát titul Evropské město kultury 2015. Oficiální část oslav byla připravena na dny od 1. do 6. května roku 2010. Pro všechny významné hosty z Ameriky, kteří dorazili dříve, se podařilo zajistit na 30. dubna nádherný výlet do Prahy. Veteráni cítili jako velkou křivdu, že se v květnu roku 1945 do Prahy nedostali a byli za toto dobytí hlavního města nesmírně vděční. Ten týžden na 18. hodinu připravili plzeňští hokejisté v čele s velkým patriotem města Martinem Strakou vernisáž výstavy Příběh Indiána v Plzni. Plzeňany byl připomenut i nesmazatelně převzatý sportovní duch slavné 2. pěší divize s jejich heslem Nikdy druhá. Tato divize, nazývaná též Indiánská hlava, byla inspirací pro znak plzeňských hokejistů. Někteří váleční veteráni tu byli poprvé a bylo by krásné dodat, ne naposledy. Celkem 4krát byli 28. dubna členové z rodiny hostitelů na letišti v Praze Ruzyni. Větší zajímavostí však je, že se každý z veteránů po příletu ptal na své kamarády, kdo už přiletěl, jak vypadá a tak dále a tak dále. Sledujete uvítání veteránů ve Velce v Plzni na Lochotině, která je v době oslav, jak sami říkají, nejen jejich druhým domovem, ale i hlavním velitelstvím. Oslavy navštívili i experti z Boeingu, obdivovatelé vojenské historické techniky, ale hlavně vojáků, kteří druhou světovou válku vyhráli. Večer přiletěla další velká ikona plzeňských oslav, Erik Peterson. Všichni se na Erika moc těšili a okamžitě byl absolutním středem zájmu. They say we're a cute couple, didn't they? Hello, buddy. Yeah, Yeah. I'm about ready to collapse, so probably. we've been traveling for 20 hours. Z ložnice se vrátili hosté z Texasu. Prý jen, že zapomněli popřát dobrou noc. Američané svého kamaráda netrpělivě vyhlíželi. O pozdrav a pohlazení si řekl i pejsek. Everybody, everybody. Nice. How are you? How are you? It's nice to see you. Actually terrible, but Hey, that's okay. you don't have to worry about me anymore.
This is My wife. That's the Isn't one. she gorgeous? My wife. Anyway. That is what I meant. Oh, great. Congratulations. Charles, do you know? No. Baron? May I introduce We've you? been married now for a year and a I half. know him, don't I? Charles Noble Sure. and Verlin Owen. How are you? Okay, I was wrong. I Yeah, was telling you that. about meeting him in the grandstand. He said to me that we But met each other how do a you couple do? of years I'm ago, Sarah but Noble. I said I it is do. impossible. Vern Llewellyn. Welcome to our place. It's Welcome. our daughter, Laura. You bench is home. Bench is home. Bench is my name. That's Levishka in Czech. Levichka. You remember it? How come you pull this stuff on me? I'm getting old, 50 you know. years ago, it was a Yeah, little, you know. it was a little different. My gosh. Yeah, you got it. Marion Kirkham from Oregon Nice to meet State. you. You Very couldn't well. meet each other. I don't think so. No. I'm sure. Oh. V noci dorazil další veterán, unavený, ale šťastný. Na výlet do Prahy se všichni opravdu moc těšili. Komfortní autobus, který pravidelně křižuje Českou republiku s plzeňskými hokejisty, po dobu oslav hrdě a s velkou radostí využívali veteráni. Během jízdy pražským metrem přistáli v Praze na Ruzini další osobnosti. S neuvěřitelnou vitalitou opět nepřekvapil ani 93letý válečný veterán. Ke společnému setkání všech došlo velice brzy u americké ambasády. It's my wife Sarah. Hello, how are you? Pleasure to meet you too. This is my wife, Marta. Hi, Charles Noble. She's right, yeah. I liberated her. Well, you did a good job. He did, yeah, right. You were smarter than the rest of them. They weren't as smart as you were. 62 years. Já si myslím, že je třeba říct také za americké velvyslanectví díky Češi. Děkujeme za to, že jste nezapomněli, co dělali, co obětovali Američané a Češi a další národy během té války. Děkujeme, že si to stále připomínáte. Z ambasády přejíždíme přes Jelení příkop a Pohořelec, kolem letohrádku Belvedere na Pražský hrad. Turisté, kteří přišli navštívit Pražský hrad, přehodnotili své priority, zjistili, že jim neuteče a veškerou pozornost věnovali vojenské technice a válečným veteránům. Jízda pokračovala do centra Prahy přes Čechův most k Rudolfínu. Aby si hosté mohli prohlédnout panorama Pražského hradu přes řeku Vltavu, projela kolona po nábřeží k tančícímu domu a přes Jiráskův most na Smíchov. Po nábřeží Eduarda Beneše kolem Národního divadla se dojelo k Pařížské ulici, která už ústí na Staroměstské náměstí. Hosté z Ameriky si užívali projížďku Prahou, která měla kočárovou rychlost, i policejní doprovod.
Po prohlídce Staroměstského náměstí následovala zajímavá návštěva starobylé radnice, včetně strojovny 600 let starého orloje. Je mi velkou ctí přivítat tady nejvyšší představitele hokejového klubu HC Plzeň 1929, generálního manažera klubu Martina Straku, sportovního ředitele klubu, pana Milana Tichého, který přišel s tím nápadem a s tou myšlenkou, aby se Indián stal symbolem plzeňského hokeje. Já bych chtěl za hokejový klub říct pouze to, že jsme nesmírně pyšní a šťastní za to, že jsme mohli jméno hokejového klubu spojit se symbolem Indiána. Zároveň s prvním rokem Indiána jsme získali první prezidentský pohár v historii. Bez vás, pánové, by nebyl ani znak, ani ten pohár, takže za to vám moc krát děkujeme dodatečně. A pro mě je velikým potěšením, že vám teď jako první mohu oznámit, že hokejový klub HC Plzeň 1929 získal pro příští sezonu další posily ze zámoří. Pan Earl Ingram. Oh. Pan Steve Mason. Asi je zbytečné připomínat, že se jedná o skutečného vzpomínatele Plzně z roku 1945. Patton Waters, vnuk generála Pattona. Right. Perfect. I'm ready to win. Number one. I'm ready to play. You also. Steve, like this. Oh yeah. Okay? You need a puck. Krátká, ale tradiční návštěva u Majky ukončila náročný celodenní program. Veteráni si prohlédli výzbroj české armády. Někteří zaregistrovali výrobky z Ruska. It's a heat seeker. Huh? Aha! Good morning, and thank you very much. On behalf of my wife and I say thank you, and the pilot says thank you. We of the family of the Pattons really appreciate the veterans that have returned, and we appreciate that you've come out to honor my grandfather. Your celebration and respect to the United States Army, Air Force, Marine Corps, as it were, we truly appreciate you continuing each year. Just hope that you'll never forget that freedom's not free and that America is here for you as you are here for us. Really, thank you.
Vnuk pana generála položil květiny za rodinu Pattonů. Následoval voják roku Spojených států amerických a váleční veteráni. Nezapomnělo se na zastavení u pomníku generála Harmona a u pomníku pana prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Potom se veteráni přemístili do Plzně, kde sledovali kopii historické bitvy. Bitva skončila americkým vítězstvím. Ti, kteří přežili, ji nazvali pekelným kotlem, protože dobře opevněná německá baterie dokázala mezi americkými obrněnci nadělat obrovský masakr. Takovýchto bitev museli spojenci vybojovat stovky a museli vyhasnout tisíce mladých životů, abychom my mohli žít v míru. Naše město Plzeň osvobodila právě takováto skupina 23. kavalerie 16. obrněné divize. Následoval oblíbený koncert Honzy Vyčítala z Greenhorns. Chtěl bych tady na chvíli na jevišti přivítat ty, kteří vás v tom 45. osvobodili a kteří věrně sem váží tu dálku přes oceán. Každoročně se zúčastňují těch oslav. My friends, welcome! Já jsem na to nové album Greenhornů naspíval jednu písničku, která je speciálně pro ně. Jmenuje se Patrona z války. Já našel kdysi patronu z války, je to už dávno, jiný byl svět. Kdo pak mi poví, z jaký je dálky, čí asi byla a kam měla jet. Kousek pak od ní vojenský známky, špinavý od hlíny za spoustu let. Zvětralou látku, na zbytku fotky, neznámou adresu viděl jsem hned. Na plážích Francie, kousek od Anglie, ty vlny v La Manchi dnes jinak zatančí, ne jako za války, kdy čety amíků s cigárem u pusy, jenom tak ze zvyku, pod plnou palbou hnali se do boje, každej z nich srdci měl malýho kauboje. Zprávu jsem poslal, pak na tu adresu, odpověď blesková, přišla mi po netu. Pozvání daleko, za moře s letenkou, a jestli budu chtít, klidně i s manželkou. Tak jsem se dostal z Kladna do New Yorku, babička s dědou sedí tu na dvorku. To, že mi děkují, neberu v úvahu, jsem přeci správnej Čech, beru to po staru. Na plážích Francie, kousek od Anglie, i vlny v La Manchi dnes jinak zatančí, ne jako za války, kdy čety amíků s
cigárem u pusy, jenom tak ze zvyku, pod plnou palbou, nalít se do boje, každej z nich v srdci měl malýho kauboje. Do rozpacích podávám všechny ty vzácnosti, i když je teplo, vzduch divně chladí. Mrazí mě v zádech, to s jakou něžností, jsou zpátky v čase a zase tak mladí. Hladí ho očima na mou v přístavu, říkají vrať se, než zmizí do davu. Do kapsy křížek, pro štěstí na cestu, to aby odehnal zubatou nevěstu. Na plážích Francie, kousek od Anglie, i vlny v La Manchi dnes jinak zatančí, ne jako za války, kdy čety amíků, cigárem u pusy, jenom tak ze zvyku, pod plnou palbou, nalít se do boje, každej z nich v srdci měl malýho kauboje. Je to už dávno, bylo to za války, na paměť neznámých růžence z korálky. Dávají lidé na pláže Francie, vojákům ze států, vojákům Unie. Řidiči džípů hrdě čekali na veterány, aby je převezli k pomníku 16. pancéřové divize, kde položili květiny. Dále veteráni dojeli na džípech k pomníku 2. pěší divize. We have been asked now to announce a present to the grandson of General Patton. The citizens of Pilsen would like to give you a doll dressed up in the national costume of Pilsen. Thank you very much. Thank you so much. Po krátkém vzpomínkovém aktu a neformálním předání panenky proběhla velkolepá přehlídka. Přehlídka byla skutečně ohromná. Přes 330 historických vozidel téměř z celého světa a dokonce se po 65 letech v Plzni objevily i tanky značky Sherman. Nejen amatéři, ale i odborníci na vojenskou historii obdivovali nádherně připravená vozidla, motorky i například jízdní kola, a to vše z druhé světové války. V novodobé 20leté historii plzeňských přehlídek tu byly i skutečné sběratelské skvosty. Dorazili k nám z dalekého zahraničí. Veteráni v duchu vzpomínali na krásné přehlídky v roce 1945. Zároveň je potěšil velký zájem diváků, kteří jim neúnavně tleskali, mávali a nešetřili úsměvem. Po přehlídce historických vozidel vystoupili váleční veteráni na tribunu, aby pozdravili a pozvali Plzeňany na autogramiádu. I didn't know you could write. Oh, I try. Atmosféru na náměstí Republiky si Plzeňané užívali, ale vyjadřovali i vděčnost. Už se stalo tradicí, že se po přehlídce věnec z čerstvých květin, který též projel s historickými vozidly Klatovskou třídu,
převezl ke hrobu prvního prezidenta Military Car Clubu Milana Dlouhého. Čest jeho památce. Od rána bylo rušno, někteří veteráni se snažili i pomoci s přípravou, hlavně ale nedočkavě a v očekávání vyhlíželi ostatní veterány, kteří byli ubytováni v centru města. Veterány dlouho očekávané neformální setkání se rozběhlo báječně. Po dlouhé e-maily. Vážení veteráni, vážení hosté, pro nás velká čest vás přivítat na výsostném území naší rodiny. Since we're at a garden party, I hope that we can all raise our glasses with our traditional Pilsner beer. But as well, you will like it. So this is this bottle, and here are 3 coats of. Present from our monkeys to you. Yeah, yeah, our monkeys okay. Our monkeys drinking every day this whiskey. That we appreciate your huge heart for the veterans and for America. We really, George and Lita, you've just served for so many years and you've given so much to everyone. I know everyone just really appreciates it, and we all want to thank you for all of your work, but mostly for your heart. During the war, under the Nazi regime, his mother said, I'm not going to have any children to raise under the Nazi regime. When she heard our tanks come into town, she changed her mind. So I feel partly responsible for his very existence. For you. That's a special flag for you. Because you honor those who serve. Thank you, George. Thank you very much. 1, 2, 3. We know where it is. We can tell you later, but I just am really encouraged. So George said he would make a little brother to have it in place of. Thank you, George. 2, 3. 1. Go. That's beautiful. It is. 90letý Erik tancoval, líbal svou manželku a šířil dobrou náladu. Hosté z Ameriky netrpělivě vyhlíželi autobus hokejistů s Indiánem, který je odvezl do Konstantinových lázní. We'd like to welcome the American veterans who, as really young boys, came to Czech Republic and who did a wonderful service to our country. Also, we'd like to welcome their companion, their guardian angel, Mr. Lavička. On behalf of the veterans, we would like to thank each of you both for allowing us to be your guests and also for the plaque that you are unveiling today. 65 years ago, these veterans in front of you, members of the greatest generation, came halfway around the world, risked their lives in order to gain freedom for the Czech people. Many of the countries and people
that these men freed, other than the Czech Republic, have forgotten about them. We are particularly proud of the Czech people because they have not forgotten. You suffered under the Nazis and also under the communists. You value your freedom. We pray that the annual Liberation Festival, the plaques such as this today, the stories the veterans tell, and the veterans themselves will carry the message of freedom on to the next generations. These younger generations need to inherit your love for freedom. For once lost, freedom is very hard and very difficult to regain. It may cost many lives, and even then, the outcome might be doubtful. We'd like to thank the veterans again for their service. We'd like to thank the active duty military of the American Army for their service. We'd like to thank the Czech military that have fought with the Americans in Iraq and Afghanistan to help preserve other people's freedom. We'd like to thank the citizens and mayor of Konstantinov Lázně for your hospitality. And we'd also like to thank Major Ruda Bayer, commander of the Military Car Club, for furnishing the vehicles, not only today, but in all the parades that we've attended. Thank you very much. Chancellor. Hello. I'm the designated public speaker for my mother. We're very honored to be here for this event. The hospitality that she has received since being in the Czech Republic has been overwhelming. Her father, General Pierce, had many wonderful things to say about the Czech people, and we have experienced it now ourselves, so thank you very much for that. Let's do the countdown. We're starting with 3, 2, 1, now. Go. Oh, I'm sorry. Trochu později dorazila velká skupina veteránů z 97. pěší divize, která navštívila Cheb, Mariánské a Františkovy Lázně. V hotelu Slovan vnuky pana generála Pierce potěšila zpráva, že stůl s židlemi, u kterého seděl a velel jejich děda, je uschován v depozitáři hotelu. Pani Tátko, já jsem hlavička. A to Pojedete s náma taky? Jo, pojedu. Děti ze školky v Trhanově chodí pravidelně k pomníčku sestřeleného letce. To je bratr toho Pavlovo brácha, jak jsme se tam byli podívat včera. Já pro vás tady počkejte, tam můžete. 4, 5, kolik jim let? 3 až 6. Veteráni je obdarovali vlaječkami. Virgil, this is Paul, his middle name Pavel, and then Kirkham, and he was born November 27th, 1924, and then he died April 30th, 1945. And he was the last pilot to lose his life in the European theater in combat. His brother, because he knew he was a good pilot, and it wasn't until he came over in '95 that he saw a picture of the helmet of his brother, and he knew what had happened, because there was a hole. So the picture where? Sure, 40 He was years. a mayor in one of the towns. He had a picture. No, I thought Armored piece that came up. Oh, the armored piece. Okay, I understand. And there was a bullet hole right through the headpiece. So And it's in the museum. the pilot, after 82 missions, you don't make a slip like that. You know. Kde 30. dubna před 65 lety zahynul pilot americké armády Virgil Paul Kirkham. Každým rokem
pořádá obec Újezd zde pietní vzpomínku právě 30. dubna. Já tady mám potom fotku, jak to vypadalo v letošním roce. Jinak vám děkuji za návštěvu, že jste se přišli podívat. Snažíme se pomník upravovat tak, aby to bylo místo poctivě připraveno a uctilo to památku toho letce. A to, že se to dochovalo i přes ty minulé léta, kdy tomu společenský poměry u nás nepřáli, je právě zásluhou paní Sládkové. I would like to thank all you people for coming here to honor my brother. Já jsem z Ministerstva obrany a je pro mě nesmírnou ctí být přítomen tomuto okamžiku, kdy mohu předat paní Zdence Sládkové pamětní plaketu Ministerstva obrany za péči o válečné hroby. Chtěl bych zde jenom připomenout, že každý voják, který padl ve válce, nebyl jenom vojákem, ale byl to člověkem, který pocházel z nějaké rodiny, měl své příbuzné a v některých případech i své potomky. Pokud by takový člověk nezemřel ve válce daleko od své zemi, zřejmě by byl pohřben blízko své vesnice nebo rodiny, kde dožil svá léta a jeho příbuzní by se mohli o jeho hrob sami postarat. Ale v případě jako v tomto, kdy voják zemře daleko od svých blízkých, musí tuto rodinu někdo zastoupit. A jak jsem už řekl, mi je nesmírnou ctí, že tady dnes můžu předat ocenění Ministerstva obrany paní Sládkové za to, že ona si takovou práci vzala za svou. Prvním symbolem je plamen svíčky, který znázorňuje jak všespalující oheň války. Zároveň plamen svíčky symbolizuje i vzpomínku nás všech na své zemřelé blízké. Zároveň je to však i tvar kapky slzy, která nám znázorňuje nebo připomíná hořkost a vzpomínku na své zemřelé. Předáním této plakety bych vám chtěl poděkovat, paní Sládková, nejenom jménem Ministerstva obrany, ale i jménem těch, kteří se nikdy nedozví, kde jsou hroby jejich blízkých a jsou rozesety vlastně po všech bojištích světa. Děkuji vám. Žádný neví, co jsou do Mežlice, žádný neví, co je to dnes. Během výborného oběda v Trhanově příjemně hrála chodská muzika a došlo i na společné fotografování. Po obědě veterány i přes nepřízeň počasí očekávali obyvatelé Domažlic. Mr. Mayor, distinguished veterans, ladies, gentlemen, and friends, on behalf of the U.S. Embassy in Prague, Major General Vincent Brooks, the Commanding General of the 1st Infantry Division, and the people of the United States, thank you for inviting me here today. We are truly humbled, yet extremely honored to join you in commemorating the events that took place in 1945 and representing all the soldiers, past and present. Today's soldiers truly stand on the shoulders of the heroes who sacrificed so much 65 years ago and lived the 2nd Infantry Division motto of second to none. We have representative veterans from the 5th U.S. Corps Headquarters, the 56th Signal Battalion, 26th Infantry Division, 2nd Infantry Division, 97th Infantry Division, the 16th Armored Division, but it was together that this was made possible. We have not forgotten the warm reception that we received in May of 1945, and we received the same warm feelings in our hearts when we come back to visit you. And we thank you for your generosity.
I ve Gdyni bylo přijetí veteránů opravdu srdečné a pohostinné. Nechyběla ani místní specialita – lahodné chodské koláče. K setkání posloužilo místní originální muzeum. Vystavované historické unikáty veterány opravdu zaujaly. Vážení přátelé, jsem hrozně rád, že vás mohu v těchto stísněných podmínkách ve Gdyni přivítat. V takovémhle množství a ještě veteránů, kteří nás osvobozovali před těmi 65 lety, se nám ve Gdyni nikdy tolik neschluklo, nesešlo. Je to pro nás velkou ctí. Thank you very much. Petra. Vnuk Petra? Yeah, grandfather. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. No, I have a picture. To je Marion Kirchen. To je suvenýr a od baby speciálně pro veterána. Závěrečná část expozice věnuje pozornost příjezdu Američanů před 65 lety. Jakousi třešničkou na dortu je o tou tulačkou do muzea propůjčená vlajka, s kterou osvoboditelé do Gdyně vjeli. Američtí veteráni se i v chladu a dešti zúčastnili pietního aktu u pomníku obětem druhé světové války. Srdečně mezi námi vítám také zástupce 3. armády generála G.S. Pattona, kteří se v roce 1945 zasloužili o osvobození našeho města. Erikova láska připravila veteránům kávičku a koláče. Myši za svobodu, mír ve světě a šťastný život sloužil biskup František Radkovský. Samozřejmě jsou ve světě, to víme všichni, ale tady Evropa, aspoň ta střední, západní Evropa. V prvním čtení z listu Kolosanů, tak hlavně z oné, jak říkáme někdy, Magny Charty Božího království, to znamená z blahoslavenství. O svého blahoslavenství jsme slyšeli právě o těchto vztazích, jaké hodnoty je třeba dávat na první místo v životě, že jde o vzájemnou lásku, že je cesta k tomu, aby lidé na této planetě mohli společně všichni vést dobrý a šťastný život. Amen. A teď se za to budeme modlit. Boží syn. Následoval slavnostní oběd a po krátkém odpoledním odpočinku se veteráni přemístili k pomníku Díky Ameriko. Welcome to the America Monument. We have gathered here today to commemorate the 65th anniversary of the liberation of the city of Pilsen by the US Army. Ladies and gentlemen, I am particularly pleased to know that I am able to welcome, as every year, the most distinguished guests to these ceremonies, namely the veterans of the Second World War. Vážení veteráni druhé světové války, vážení a milí Plzeňáci, Plzeňáci dobře vědí, že si jejich američtí osvoboditelé v éře komunismu stali obětí mimořádného historického nevděku.
tento nevěk jsme v posledních 20 letech snad a do jisté míry odčinili. Tím, že jste sem přišli, demonstrujete, že jste si vědomi jejího tehdejšího, ale i dnešního významu. Děkuji vám za pozornost. The affair of the United States of America to the Czech Republic, Mrs. Mary Thompson Jones. Děkuji. Since today I have the deep honor of speaking for my countrymen, I'd like to speak for a moment about the importance of memories. Dear Czech friends, and especially dear friends from Pilzen, you have before you lifetimes full of memories about places where you live your daily lives, sitting here before you. We will never forget. I'm honored to be able to greet you on behalf of all the veterans and to bring greetings from those veterans who were not able to join us today in this very special day of commemoration and celebration. We are very happy that you stole our hearts 65 years ago. We wish for you good health, long life, prosperity, and continued freedom. Thank you. First wreath to be placed on the Thank You America Monument will be presented by Mr. President of the Czech Republic, Mr. Václav Klaus. With the next wreath are coming the US veterans. The next wreath to be placed at the monument comes from veterans of Belgium. Děkuji všem našim hostům i vám, občanům města Plzně, že jste se dnešního vzpomínkového setkání u památníku díky Ameriko zúčastnili a přeji vám příjemný zbytek slavnostního odpoledne a příjemný večer. Very good. Then you could translate. No, yeah, right. Me and you both. Yeah. Vážení hosté, příjemný dobrý večer. Jednou začíná a všechno jednou končí. Dneska končí i slavnosti svobody v Plzni. Takže přeju příjemný večer.
předány in memoriam. Queers převezme jeho dcera Isabel Queers Ward. George S. Patton přebírá jeho vnuk George Patton Waters. When the ringers start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean high and shore, hold me tight, swing on. Like a flowers bending in the... Okay. Those are wonderful. That's beautiful. San Mere Egli bylo první město jako osvobození jednotkami armády Spojených států, takže prostě jako je tam kilometráž 0. Patníky kopírovali celou bojovou cestu, kudy šla 3. armáda generála Pattona. V roce 1947 skončila v Bastoně, protože jako v té době tady byli úplně jiní lidi, kteří měli rádi jinou barvu hvězdy. Takže jsme strašně rádi, že se prostě jako po x letech ten poslední kámen vlastně jako dostal až sem k nám. Je to originál? A tady máte označení vlastně, to označení 3. armády Spojených států, které velel jeho děd. Toto album vlastně získalo muzeum Darren v St. Mere Egli. Jsou tam krásné fotografie. Já jsem nejdřív myslel, protože jako, oni říkají, no, my už to changeujeme, dáváme kopie, ne? Říkal, dobře, přivezou kopii, nějakou plastikovou čapku, prostě a odnesu. A pak je to 4 dny zpátky, jsem měl mail. Přijedeme, přivezeme, říkal, tam byla, a váha je 435 kg. Říkal, no to snad nevíš. Tak to sem dostaneme, ne? I když byl program oslav doslova nabitý a únava všech velká, zbyl i čas opět navštívit oblíbené zastávky. Jsme nesmírně rádi, že se opět podařilo dědečkům a jejich potomkům připomenout atmosféru roku 1945. Jak říká staré moudro, proti věku není léku. Parta, která okrašluje slavnosti svobody, pozvolna řídne, ale pevně věříme, že odkaz osvobození, česko-americké přátelství i spojenectví přetrvá. Zkrátka a dobře, jak pravil pan Periklés. Není štěstí bez svobody, není svobody bez statečnosti. Díky osobní statečnosti si osvobozený Plzeňský kraj radostně užíváme. Veteráni v Plzni obdivují nejen mnoho krásných míst a celkovou úroveň, ale rádi chodí i pozorovat svobodně žijící medvědy. Též není důvod nemít radost z toho, že hosté z Ameriky s tichou podporou nepochybovali, že západočeské metropoli bude přiznán titul Evropské město kultury 2015. Bohužel došlo navždy hořce patetické loučení.
Američtí vojáci nepřijeli tenkrát v 45. jen s tanky a děly, jak už trefně zpívá Honza Vyčítal, ale přijeli i s nádhernou muzikou, která v nás všech jako memento zůstává do dnešních dnů. Při jejím poslechu se můžete seznámit s těmi, kteří reportáž pomohli vytvořit.
Teď nás tady vidíme další vůz, co to bylo, jestli můžeme ještě se stihnout popastí říci. To byly velkou průchodností a pojelo až 12 členů poznámky, což představuje průchodnost. Teď máme tak, Erikou Peterson. A tady máme Samuel Jiříku Čorný Slazo. Odmluví tady Káru do Plzeň. Tady by bylo znovu prostor. Je to napodávala zbraná a co se připraví na turistický komentu. Benzín pro vojenskou policii, pro spojky mezi různými jednotkami bojovými a vidíme tady takové zvuky, které tady čadové tady nějakou poznání. požáry způsobené německým národem. Teď tu máme dva menší vozy, jako lék, jako opravdu rozdílné, jako stejně určené hlavně pro horské objekty, kde chceme použít stroj s dobrou průchodností a na smyslu do špatného terénu. Vykonné řízení táků tákama, kdy dělají každou pravdou krásky s rozhodnutím toho vozidla dostane. Tak co to máme tady? Hned za těmi lezeckými vozidlami jsou větší nákladné vozidlo, které byly vyráběny od roku 1949 až do roku 1945. Ovšem v roce 1943 byly složeny přímo z fronty a sloužily pouze k zápolí. Těchto strojů se vyrobené několik typů. Za nimi je další 8 a ty pěti, kteří nás jsme přeslali, tam nebyl na první auto, který jste nebyli stejný. A to je tam vyslovená nějaká ochranná pomůcka, která nemá žádný takový. Tak, tady máme dokonce na jednom z těch vozidel živé vozidlo.
Od rána bylo rušno. Někteří veteráni se snažili i pomoci s přípravou, hlavně ale nedočkavě a v očekávání vyhlíželi ostatní veterány, kteří byli ubytováni v centru města. Veterány dlouho očekávané neformální setkání se rozběhlo báječně. Po dlouhé e-mailové spolupráci se osobně sešli ředitel plzeňské zoo Jiří Trávníček s vnukem pana generála Petna. Všichni Američané si osobní shledání maximálně užívali. Mr. Bench. Už skoro domácí host Earl průběžně informoval příchozí, například dceru pana generála Pierce a další. No, tak tam nás potom přivítám, ne? Kvůli tomu otevírka domluvil. There you are again. George. Vážení veteráni, vážení hosté, pro nás velká čest vás přivítat na výsostném území naší rodiny. Since we're at a garden party, I hope that we can all raise our glasses with our traditional Pilsner beer. Before we're going to unveil the memorial plaque, before lunch is going to arrive, and also before the Sherman tank will be arriving. Stop smiling. Please. I would like to hand the word over to a friend of mine, Vláďa, who has prepared a beautiful present for you. I hope that this present will be for you not only as a remember for this to this garden party, which is called bench party, but as well you will like it. So this is this bottle, and here are 3 coats of. Present from our monkeys to you. Yeah, yeah, our monkeys from here. Okay. Our monkeys drinking every day this whiskey. That we appreciate your huge heart for the veterans and for America. We really, George and Lida, you've just served for so many years, and you've given so much to everyone. I know everyone just really appreciates it, and I want to we all want to thank you for all of your work, but mostly for your heart. During the war, under the Nazi regime, his mother said, "I'm not going to have any children to raise under the Nazi regime." When she heard our tanks come into town, she changed her mind. So I feel partly responsible for his non-existence. I want
ever wondered why his daddy treated me so nice. Enjoy the garden party, and I hope you're gonna enjoy it. For you. That's a special flag for you. Because you honor those who serve. Thank you, George. Thank you very much. I'm nervous, I'm sorry. And now we're going to come to the moment when we'll unveil the plaque. Some of you may have seen the flag before, but there was a copy. This is the original. This piece was stored in a very flimsy way, without any attention to its historical value. And I was told that it would be impossible to restore it. Regardless of the naysayers, I decided to purchase this piece and restore it. And I gotta tell you that it was a tantamount work to get it straight, because originally when I got it, it was like a propeller, right? Propeller. It was twisted. My English is better than this. My father has been always telling me that his entire life, it was really kind of stuck in his head, and he was wondering how come that he never wondered about the 8th wonder of the world. And I'm going to tell you what the 8th wonder of the world is. You all know the 7 wonders of the world. Okay, well there's an 8th wonder. When in May 1945, youth liberators from the US came. Well, in 1945, when the Americans arrived, my father was 24 years old, and obviously he was in the best age, the most virile, the most active stage. Yeah. But despite of his virility and his youthful state, all the Pilsen girls had in their time, in those first few days, their eyes only set for the American soldiers. The 8th wonder of the world is that how come that his dad was not jealous of these guys, of the Americans, right? Not only him, but all his friends who had these girlfriends or wives, none of them got jealous of the American soldiers, who in the meantime were frolicking, all these Czech girls. Right? And so during the first week in May, well, I'd say from the 6th till whatever the 14th, he got so much sports done, right? Because he had no time. Well, actually the girls had no time for him. So he was doing ping pong, tennis, and he got really in a good shape sports-wise. And Vern reminded me about this issue of the 8th wonder of the world. That when he was speaking with my dad at that time, his father was telling him about that. I'm not jealous. And I don't know why, but I'm just jealous. As the proof of the frolicking that was going on in May, I have a living proof of that here today. I don't know what's gonna come. This is a secret surprise for him. He doesn't know that. This gentleman's mother, when the Americans came, for 5 days she was missing out of the house. You may have a proof of this connection, because this gentleman who's going to be cooking here for you today is a master griller. He is master of the barbecue grill, and obviously we're making a very clear connection between his assumed parentship of his father and his inherited art of grilling and using barbecue, which is something that Czechs normally don't do. So where did it come from? And the last thing, so that we can start, I'm very happy to also welcome here Steve and Marta. I brought them from the airport, and I'm very honored that they're here with us today, and that they also brought their children with them. As you know, at the end of the war, many soldiers acquire war trophies, and Steve has acquired Marta. If it wasn't for that, their children wouldn't be here today. And now we're gonna come to the event of unveiling the plaque. Okay, there's gonna be 3 people in unveiling the plaque. I would please ask Earl and Eric if you would join George. George is gonna be representing his father, who really should be doing the unveiling. For you? One for you. I don't know what we're doing. Count of what? 2, 3.
No. Thank you. I thank you. I thank you very much. I am very happy. Yes. That's very helpful. This is a fiberglass model. Ale toto se povedlo nejen opravit, ale dokonce se to dalo do původní podoby, jak si to přál architekt a původní navrhovatel. A hned vysvětlím proč. Původní architekt si přál, aby tam byly hvězdy, přál si, aby to bylo trochu bombírom tuto, aby to trochu lidi vytěsnilo, aby na to nešlapali a tekla voda pryč. Sochař, který to dělal, by to pomohl restaurovat a udělal finální patinu do bronzu. That's beautiful, George. That's wonderful. Okay, yeah. That's all. Okay, there's one more thing that we're gathered here for today, and it's a very interesting story. As you know, we originally were planning to install one of the Sherman tanks from 1945 here at the Pilsen Zoo. Well, that plan is still on its way, but we have one thing that we're going to do here in the meantime, right here in this garden. What happened is that since we couldn't get the Sherman tank, the real one, going for today's or this year's celebration, I got something else for you, and that is a small wooden model of a Sherman tank from 1945. What happened is that there's a gentleman here in Pilsen who, when he heard about our plan to unveil the real thing, the big Sherman, and with the fact that it's still somehow not completely realized, he brought me in a little plastic bag a broken model, wooden model of Sherman tank. And he told me it's been in our family for 3 generations. It was all broken up. There's even a red star, a Russian star, was painted on one of the pieces. So this tank was at great George's expenditure, was restored to its original state. And a little bit background about this tank. It was built in 1945 by one American soldier who was by profession a carpenter, and they were staying in the family of this man who gave the tank to George. And you know, in his free time, this gentleman has fabricated this little tank that he gave to this gentleman's grandfather. So now we're going to do the unveiling here, and Pat is going to say something also. Well, I just wanted to tell you about this one's big brother, which is down in Germany. But I think you should also meet Jerry, who's the head of the zoo, or George, I guess you call. I say Jerry, George. But we've struggled very hard, very diligently to try to get the tank. We had hoped it would be here. We know it's 100 miles south of the border, without an engine, without a transmission, and without Eric. So we don't, and George to fix it. But the zoo, the fellows at the zoo, Jerry in particular, he and his able assistant, and now the American Embassy, are working very diligently and working very effectively to get it done. It's just something called bureaucracy, and I think we all know about bureaucracy. So the guy we're looking for is in Afghanistan. That's the last thing. So, but I hope... Truly. Yeah, truly. But I hope when you all come back for Christmas at George's house, we will have a Sherman here with snow on it, and what else? But we own the tank, or the zoo really will own the tank momentarily. Right now it's just 100 kilometers below, and if anybody wants to go down tonight and look at it, we know where it is. We can tell you later, but I just am really encouraged. So George said he would make a little brother to have it in place of. Thank you, George. 2, 3. 1. Go. Oh.
Well, do you think you can fit into that one? No, I don't think so. February 3 or So I just found out that there's a historical connection where the Pilsen Zoo is. There's kind of mountainside where the Germans during the war had their anti-aircraft batteries, and it was the anti-aircraft command center of Pilsen area. So since this is now on the premises of the zoo, last year they had a conversation with Eric, and they were telling him about the anti-aircraft batteries, and Eric said with George, well, wouldn't it be great if we had a German tank kind of pointing its gun at it? So that's how the whole thing started, and then Pat completely, wholeheartedly put himself behind the project, and obviously because of bureaucracy it's not completed yet, but it's going to happen. So that's the monkey and Sherman connection. That's all wood. Now, since we can't eat the tank, you can go and have more food. Picture's edible. There you are, Dad. It is. It really is. The first, George, the first division, Oh my goodness. to come into Czechoslovakia. Did you know? That's beautiful. It is. Nice. Wait a minute. Během párty se promítaly i filmy. Asi nejvíce zaujal dokumentární film od Jiřího Boudníka Cukrové kostky a čokoláda. Is that you? No, that's my buddy. He's in Milwaukee. Joe Merkway lives in Milwaukee. We were both 19, not shaved yet. Minimum speed 3 miles per hour. Empty weight 1,300 pounds. Payload 600 pounds. Wheelbase 80. Ne, já mám ještě tady. V průběhu párty hosté povídali, vzpomínali a korzovali nejen po zahradě, ale i domem. Došlo i na předání milých a krásných dárků. Oh, thank you so much. Thank you. Thank you so much. George, you got good taste. Thank you so much. Thank you for everything. Zdeněk Zapletal pohodovým hraním bavil hosty a tiše vzpomínal na maminkou strávený čas v květnu roku 1945. Pohodová zábava byla opravdu bujará. Velká zima je chtěla narušit, ale většinu hostů neodradila. Naši vnuci se rozloučili a šli spát. Jídlo i pití se průběžně doplňovalo. Hostitelé měli radost, že všem chutnalo a že kvalita české kuchyně nevyšla z módy. Steve se zastavil u prezidenta Reagana i veteránů. Přece nebude
budeš sedět, když tu tančí celý sám. Pocit, co máš po dědovi, byl vyhrál, přece bys o to mimoru sežrat nenechal, vyžej. Are you happy? Are you lonely? Do you sometimes feel you can't go on? When you're all alone, lying in your bed, do you cry? Šunkové salátko při poslechu živé hudby netrpělivě čekalo na svůj osud. He's taking a video of it. That's why I thought. Okay. And so would you like me to put it in front of you also, or would you like that? And 90letý Erik tancoval, líbal svou manželku a šířil dobrou náladu. Došlo i na posílání vzkazů kamarádům z války, kteří už odešli, a to miniaturními horkovzdušnými balóny.